Takže pánové, veškerý kancelářský nábytek v provedení, na kterém jsme se dohodli, vám bude dodán do 11. listopadu tohoto roku a objednávku nám zašlete, prosím, do konce tohoto týdne. Děkuji. A množstevní slova? Mohli bychom s nějakou počítat? Pánové, vy mě tlačíte ke zdi. 10%, co říkáte? 10%. To už se dostáváme dost hluboko pod běžnou kalkulaci. Co je to v dnešní době běžná kalkulace? Nechme to ještě otevřený a uvidíme, ano? Dobře. Člověk se jim snaží víc vstříc a oni takhle. A zkoušejí, kam až se dá zajít. No. Mě to nepřekvapuje, každý to zkouší. Mě to taky nepřekvapuje. Ale za cenu, kterou nabídli, nepokryjí ani výrobní náklady. Ještě, že máme v záloze ty Číňany. Ale jestli to nevyjde, tak máme pěkný problém. Věřím, že to vyjde, objednali se na září. Pardon. Pardon. Vaško? Ty vole, jsi to ty? Prosím? No jasně, že jo. Vaše Hříjane. Šotě péro, ty vole. Jak se máš, ty vole? Tak já půjdu napřed a počkám na vás. Na shledanou. Promiňte, já... No Jindra! Jindra Mareš, Arizona, ty vole, nevzpomínáš. Pěkná baba. Kolegyně. No, kolegyně, to víš. Petr Klíma. No jasně, ty vole. To je kvalita. Co děláš? Ale doufám, že nepatříš těm šmejdnům podnikatelským, co nás všechny okrádají. Ne, já pracuji jako referent odbytu v jedné firmě tady. Dneska tomu říkají manažer, ale je to furt stejná bída. No tak pojď na jedno, pokecáme. Pojď. Já dneska nemůžu, kluci. Už tak někdy jindy, no. Možná zítra večer. Tak zítra v 7, tam v hospodě, jo? Čau, vole. Ahoj. Čau, vole. Ještě, že neviděli, v čem se vozím. Oni nenávidí to zubance. Odkud vás znají? Vypadali trochu divně, co? Tak trošku zdevastovaně. Některý chlapi kolem 50 vypadají příšerně. To je fakt cíla. Smrt je jejich výhra. Tak vám teda děkuju, Milane. Ještě, že mám 50 už za sebou. Tak co, už jste naplánovali tu Floridu? My? Ty jako s námi nepoletíš? Zase práce, jo? Ale budu tam s váma, samozřejmě. Všem ne celý měsíc. Mám před sebou důležité jednání a musím se na to připravit. No víš, bojujeme o přežití, no. Už koho jsem dneska potkal, Jirko? To neuhádneš. No koho? Jindru Mareše a Petra Klímu. Pamatuješ? Kluci z Arizony. Několikrát nás navštívili ještě, když jsme bydleli ve Vršovicích. Vašku, ve Vršovicích jsme bydleli před 30 lety. To jsme ještě ani nebyli svoji. No jo. Před 30. Ale kdyby si viděla, tak by si určitě vzpomněla. Když já jsem je malém ani nepoznal. A oni mě, jo. Představ si. Tak buď rád. Počkej, to už jsi tehdy lítal do Ameriky? Já jsem tehdy do Arizony jezdil. Po Sázavským Pacifikem, jestli ti to teda něco říká. Pacifikem? Nebyl by to ani možný. Jo. No fakt, Kit je pořád šerifem, jemu není 80, vůbec se nezměnil. Hele, pořád hází nožem, pořád mluví stejně pomalu. Občas tam jezdí s vnukem. Co s vnukem? S pravnukem, ty vole. Teda řeknu vám, kida bych rád viděl. A taky Mary. Vzpomínám, jak měla takový ten dlouhej, spuštěný cop tady. No pořád ho má, ty vole. Jo. Ani jedinej šedivej vlas. Jo. Kluci, já vám závidím. Co blbneš? No tak pojď s náma. Pořád patříš do Arizony, pořád jsi tramp, ne? Tramp. Na tu vyrávrat. Měl si jenom chviličku pauzu. Rudej vlku. Andrejčko. Tohle se taky musí urgentně vyřídit, jinak nás čeká penále. Buďte klidnej, týden sama zvládnu. Já vím, na vás je spoleh. A nezapomeňte kontrolovat kamiony, oni v tom občas mají bordel.
Pořád si na něco stěžujou. Harmonogram znám skoro naspaměť, takže... Ostatně, kdybyste chtěl mít 100% jistotu, tak vám můžu... Co? Zavolat. Ne, to ne, já chci mít aspoň týden klid. Určitě vypnu mobil. To schvaluju. Víte, že vám tu Ameriku skoro závidím, pane inženýre? No, nic. Odpočiňte si, až začneme kompletovat zakázku pro Číňany, tak to bude zabíračka. Jenom, aby tu smlouvu vůbec podepsali. A nezapomeň zubní kartáček. Já ti nevím, člověče, jestli jsme ho tam vůbec používali. My jsme si vyplachovali hubu rumem. Jo, už si vzpomínám. Jen si ho vezmi pro jistotu. A taky sprej proti klíšťatům. Večer se prohlížej, je to nebezpečné. Tak pojedem, tati, jo. Milan už čeká. No a jak dlouho tam budeš, tati? Týden. Milane, prosím vás, jít až za nádraží. Já to zpátky dojdu. Nechci, aby viděli, v čem jezdím, byl bych pro ně masňák. No nic, tak já půjdu, ahoj. Tak ahoj, tati. Užij si to. Hele, ale máš to všechno takový nový, jak kdybys vyšel z obchodu. No, něco takový divný, já vím, no. Když já už jsem se do těch starých hadrů nevěšel, víš? Počkej. Co napadlo? To náš Vilík dělá taky. Veď, Viliku. Tak čau, masňačko. Čau. Mě se zválil, jsi celý zaprasený. No, to víš, já si nevozím prdel v autáku. Jezdím MHDčkem. Se o někoho otřeš a už to je. Ty vole, rudej vlk. Ale jak říkali mě, vzpomínáš? Nevím, ty jsi měl přezdívku... Pár. Pár? A... Jo, pardál. A Peťas? Tra? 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 Trabuko? Ale hovno Trabuko. Trapper Ben? Trapper Ben? To je vole. Ne, dobrý, dobrý. Krapej dál. Jindro, teda pardon, pardále. Víš, že jsem rád, že jste mě vytáhli ven. Pánové, to snad není možné. Všechno stejný jako kdysi. Akorát nám tenkrát tolik nepršelo, co? Ostrov jistoty v moři nejistoty. Ne, hlavně se nerozbreč, nebo se s tebe podělá. Tak jsme tady! Ahoj! Ahoj, kluci! Ahoj! Ahoj, ahoj! Ahoj, kočko, hádej, kdo to je? Kulhavej lišák. Prašivej kojot. Ne. Ten je mrtvej lišák, je v Kanadě. Tak to nevím. Rudej vlk. Je rudej vlk! No! No ty ses vůbec nezměnil, pořád stejnej, jako my. Jo, asi jsem se změnil, když jsi mě nepoznala, ne? No, to je tím, že starý dlouho nebyl. Kolik je to let? No, skoro 30. 30 let, pojď ke mně, ty chlapče zlatý. A proč pak rudej vlk, co? Byl jsi u Komančů? Ne, to ne, jenom v ROH, ale no. Vy jste mě říkali rudej vlk, protože jsem zpíval při zapadajícím slunci. A vil jsem, jako vlk. Kytaru máš? Ne. Nevadí, půjčím ti svou. Tak se můžeš hned předvést, pojď, pojď. To teda nevím, jak půjde. Vašek žijá! Co? Dlouho jsme se neviděli, tak se náš chlape.
Bude to, no. A co ty? No, stojí to za hovno, ale nestěžuju si. Tak hádejte, co to přišlo! Je, neblázni, počkej. Tak po letech já nevím, jestli to půjde. No, zkusit to můžu, no, ale... Šinu si to starým kolorádem, když tom slyším výkřik vzdálený. Jel jsem podle hlasu a k mýmu úžasu ležel tam muž k zemi skolený. Ruty, šuty, Arizona, Texas, ruty, šuty, Arizona má. Jel jsem podle hlasu a k svýmu úžasu ležel tam muž k zemi skolený. No, víš, jak netušil čeho, všeho po těch letech je kruci ještě skoupé, no. Hele, rudej vlku, si představ, že jsem asi tak před rokem, no, jsem četl takový článek a tam psali o úspěšných podnikatelích. A představ si, vlku, že tam bylo i tvoje jméno. No jo, inženýr Václav Zlíno. Jeden z nejlepších tam bylo. No, musela být nějaká schoda jmén. To... Jo. To asi byla ta schoda, jsem si říkal. No, a taky jsem si říkal, přece by rudej vlk kvůli nějakým ubohým kšeptům nezapomněl na svoji tramskou minulost. A na kámoše. Hm. Tak kterou dáme? Honzo, pojď tam rovnou, jo, tady rovnou. Tak už jsem ty terafou, prstenci dej za klobou. Nechci tě znát a neměl jsem tě rád, to ti říkám rovnou. Rovnou, jo, tady rovnou. Rovnou, jo, tady rovnou. Prostě tě pít, stane hledej mě víc. Prosím, Aničko? Já bych vám opravdu nevolala, kdyby nenastala tak prekérní situace. Oni přijeli, Číňani. Číňani přijeli? Oni měli přijet až v září. Teď jsou naprosto nečekaně na veletru v Curychu. Odtamtud se chystají rovnou do Prahy. To znamená, že zítra jsou tady. Já to bez vašeho manžela prostě nezvládnu. No, co když budou hned chtít podepsat smlouvu? Číňani jsou rychlí v tomto ohledu, naprosto nevyspytatelní. No. To zvládnete. Amerika je kousek za Prahou. Hned vedle je Arizona. Cože? Ne, nežertuju. Jsou to trampské osady u Sázavy. Takže on je tramp. No, ano, Václav je tramp. Bejvalej. Nikdy jste tam nebyla? Ale to je velká škoda, je tam nádherně. Ne, nebyla. Vemte tam, Číňany, možná se jim to bude i líbit. Určitě se jim to bude líbit. A nezapomeňte na sprej proti klišťatům. A je tam vůbec elektřina? To vám neřeknu, jestli je tam elektřina. Oni stejně sedí většinou u ohně. Taky mě říkala, nehraj si s tou pistolkou. No, taky mě říkala, nehraj si s tou pistolkou. Pane řediteli, já se, dobrý den, já se moc omlouvám, že vás tady vyrušuju, ale dobrý den, ale oni přijeli Číňani a chtějí s naší firmou podepsat tu smlouvu. Sorry, já jo. No. Něco. Co vlastníte, prosím vás, kde jsou? No, jsou tady kousek, já jsem je musela vzít sebou, oni hrozně spěchají. To bude malér větší, než si myslíte. Uh-huh. Víte co, běžte tam pro ně, já se to tady zatím pokusím domluvit. Dobře, sekne vám to. Jo, co? Ty jsi nám lhal, rudej vlku.
Já vím, udělal jsem chybu, Kide. Pojďte, pojďte za mnou, já vám ukážu cestu. Takhle prosím tudy, pojďte. Mm-hmm. Tak, pojďte si mnou. Jak se cítíš? Naši bylo! Kide, prosím tě, odvaž mě. Mně jde okejhák, jestli s nima nepodepíšu tu smlouvu, já jsem ztracený. Já si dám za tebe, jo? Kdo lže, ten musí trpět. Oh, máme návštěvu. Zůstanete na oběd? Sedá. Já bohužel neumím čínsky, takže nevím, co říkají, ale... Oni říkají, že jsou poctění a že si určitě Mary rádi ten gulášek dají. Ty umíš čínsky, vole? Jo, trochu, vole, promiňky, jde. To je pan ředitel Říha a já bych vás ráda odvázala, jestli můžu. Já se obávám, že takhle tu smlouvu nepodepíšeme. To budu moc rád, když mě odvážete, jo. A hlavně prosím vás, neříkejte mi tady pane řediteli, já jsem tady Rudej Vlk. Jasně, Rudý Vlk. Dobře. Pečne, já vám klidně pomůžu. Děkuju. Můžu, Kide. Mě už je to jedno. Děkuju, Kide. Oni asi chtějí vědět, z čeho to je, z jakých je to surovin vyrobený. Z jakých surovin, no tak dávám tam, co mám po ruce, nevím, co tam hážu. Říkáme tomu Zondermischung. Babin Zondermischung, no. Babin Zondermischung. Ano, na, ale chleba. Je to skvělé. Fejtaha. To je skvělé čínský, víš. A houby jsou tam a maso a... Dobro. Ty jsi takový prase s tím laskáním, nech toho. Ne, počkej, Bene, neblázni. To je v pořádku. V Číně se mlaská. Čím víc mlaskáš, tím větší pochvala pro hostitele. No, tak dobrou. Tak dobrou. Víš to? No. Oni tě měli vlastně chválit. No tak to já jim ještě přidám. Klukům šikmovokým a hned vám udělám kafe Turka s rumem, abyste věděli, jak tady žijem. Už? To bude. A vaše paní mě varovala, abych si dala pozor na klišťata. No jo, moje paní, to je vědma. Jo. No, a je po něm, no. Mě zajímalo, kde oni Hergot mají tu smlouvu. A myslím, pane řediteli, teda vlastně, pardon, Rudej Vlku. Je to, necháme radši osudu, ne? Pane řediteli, odvezte nás do hotelu. Přespíte tady, bude se vám to líbit. No a já? Kde budu spát já? U mě je volná palanda. Tuzemák, kvůli Evropské unii se nesmí říkat rum, jenom tuzemák. Tuzemák je dobrý, Evropská unie je špatná. A kluci čínsky umíte tohle? To bylo fakt čínsky. Já nevím. To se zeptej jich. Na olympiádě v Pekingu jsem to poslouchal od rána do večera, tak jsem se to jejich mňoukání naučil. Oni se vlastně
Rudej vlku zachránili, že jo? Jinak bys byl tady přivázaný až do rána. A víš, že jsem toho dost litoval, že jsem vám zalhal a že jsem se i bál. No, zachránili, no. Opravdová záchrana. Přijde, až s nima podepíšu tu smlouvu. To víš, kšefti nejdou. A oni jsou jedni z mála, co platí. Koukni na to. Normální člověk by ještě spal a oni cvičejí. No, systematicky. Mají ve všem. Mají systém. Řekni mi ale pravdu. Vzpomněl jsi na nás někdy za těch 30 let? Vždycky, když mě bylo nejhůř, kde? Velice se nám líbilo, pane držitele. Úžasný zážitek. Děkuji. Můžeme tedy přistoupit k podepisu smlouvy, pane držiteli? Prosím. Prosím. Velmi mě těšilo, že jste nás navštívili a že jsem vás mohl pohostit se svými přáteli. Děkuji. Prosím. Na zdraví. Na zdraví. A na úspěch. Na úspěch. Prosím, pánové, pojďte se mnou. Pojďte, kluci. Pojďte. Člověče, vlku, to mi nejde na rozum. Proč vlastně Číňani kupují nábytek zrovna u tebe? Víš, kde? Oni teď u mě za drahý peníze nakoupí můj kvalitní nábytek, okopírují ho do mrtě, no a příští rok ho já levně budu kupovat od nich. Taková je doba. Čau! Já jsem podle hlasu a k svému úžasu ležel tam už v zemi spolej. Prosíš, Rudej, vlku, ty nám vlastně vděčíš za to, že s nima nakonec tu smlouvu podepsal. Je to tak, jo, co? Jo, způsobem já, no. No, tak Rudej, vlku, měli bychom se teda nějak srovnat, co říkáš, co? Srovnat, jak srovnat? No. Provize! No jasně, provize! Arizona si zaslouží finanční podporu. Katra! A dotace si můžeš odepsat zdaní, ty vole. No, to nejde, prosím tě. To by ne. No jedině, že bychom Arizonu přeměnili na SROčko. Pak by to možná šlo. No vidíš, výborně. No, my jsme vlastně taková malá společnost s ručením omezeným. No, kolik nám přispěješ, co? Moment, moment, ještě jsem nic neslíbil. A ty se ke kůlu! Tam to stane, to stane! Byla to Lenčka, já to nevěděl.